Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to z GTA 5. Ano, GTA 5. Nevěříte mi? Tak se sami teď koukněte, co teď hraju. Hraju GTA 5. Jako vážně, jako nedělám si srandu, jako prostě video. Ne, prostě dneska tu máme video z GTA 5. A zahrajeme si nějaký job. Dneska parkour, že by parkour, nevím. Když to bude parkour, tak budu první Čech. Natočil GTA 5 parkour. Doufám, že budete vidět a nebude vám vadit to blikání. Jako natáčím to na telefon, takže se vám omlouvám za tu horší kvalitu. Dost hodně se vám omlouvám. Tak jo. Já, jestli mi bude volat kamarád, tak asi se našlu, že to video by mělo být dost dobrý. Takže lidi, až se mi načte GTA, tak se ozvu zpátky. Lidi, jsem zpátky a jestli jste si mysleli, že to bude z onlineu, tak jste se zmýlili. Já jsem si z vás dělal jenom srandu. Bude to ze story modu. Ale ne, to taky dělám srandu. Bude to určitě online. Takže budu to častěji stopovat, protože mi nějak blbne Wi-Fi. Hodně mi blbne Wi-Fi. Až mi bude blbnout furt, tak se z toho můžem zbláznit. No a to dneska mám ještě s kamarádem domluvený hrát online. Takže jestli to bude vypadávat i tam, tak se z toho můžu takat. Minuty natáčíme teprve. No, ještě bych se měl snažit vyšuli brka. Promiňte, je to dlouho načítání, že to vůbec jako nestřihnu. Možná to můžete i přetočit. Protože já jsem tak blbej, jo, jsem blbej. Ale dost povídání a můžeme hrát, jo, můžeme hrát. Můžeme hrát lidi? Já nevím, jestli můžeme hrát. To se ani nenačlo. Ale bože, lidi, promiňte, že se tak dlouho načítá, mě blbne Inťa. Ale bože, lidi, za co mě trestáte? Že jsem dlouho nenatáčel? Nebo já nevím. A nebo jsem nedotočil Bombonku Challenge 2? Já nevím. No hurá. Tady vidíte moji postavu. No. Jsem level 40, mám 15 000. No, co bych řekl. Nevím, co bych řekl. A my půjdeme hrát asi parkour. Asi. To je jenom asi Honzo, já vím. Tady vám ukážu moje páro.
To je první auto, co má neprůstřelný auta lidi. To je moje první. To mám jich jakože hodně, ne druhý. Mým kamarádovi se teď auto zalíbilo, tak si ho koupil taky. Takže já tam dám parkour. A nebo víte co lidi? Já nevím, jestli tam mám dávat parkour. Asi ten. Tak to bude jenom skákat, neudělal ten vlak. Pozvu svýho kamaráda. Hejte lidi. Teď lidi se nestřímejte. Jo. Tak pozveme. Jo, pozveme. Doufám, že to přijmou. Promiňte lidi, teď jsem byl chvíli potichu, že mě docela teď zabolelo v krku, jako vážně. Já se s váma ozvu, až tady bude plno lidí. Lidi, jsem zpátky. A nevím, ono se to spustilo samo. Takže 1v1. Někdo vyhraje, protože já teď ten parkour jakože neumím. Wow. Takže teď to bude mít tyto video víc zlídnutí než všechny ty moje videa, moje vlogy. Tak doufám, jestli teď ten sátek bude umět teď ten parkour. Wow. Se málem spadnu. Ale já to dám. Co on tam dělá? Co nás točit, kámo? To nemůžeš jen taky. Jo lidi, teď jsem mluvil zase potichu. Vím, že musím mluvit nahlas, že pak mě vy videích neslyšíte, že by? Vidíte? Pane bože! Teď budu častěji vydávat videa. Možná i s kámošema. Jenom možná, nevím. Jestli to půjde, tak jo. A jestli ne, tak mám asi smůlu. Velkou smůlu. A ten šan. Ukaž se, kámo, jestli to dá. Jo. No to. Zabijak to dal. Ale to už nedáš, kámo. Já jsem se dostal už jednou strašně daleko, no. Co jsem říkal? To je strašně těžký, pane bože, parkour. Promiňte lidi, že takhle. Jestli si teď myslíte o mě, že proč jsem dávat ten parkour, když ho stejně neumím. Tak to je, abych se ho třeba naučil ve videu. Třeba když budu natáčet, tak to budu umět líp. Nevím. Tak. Jo. Jo, jsem tady. Takže hlavně pomalu. Teď na to takhle. Tak. Víte lidi, kam se já vždycky dokážu dojít, ale dál už ne. Dál už je to pro mě dost těžký. No, říkal jsem vám to, že to je už pro mě o trochu dál těžší.
Počkejte lidi, jo, já jsem se bál, že mám dobře nastavenou kamera, jdeme se s ním teď vyprát. Teď se nestouneš, kámo, pojď. Bum, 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 bum. Kámo, čekej. Když tam skočíš, to tě nezachrání. Tak zachránilo. Ale kvůli tomu, že jsem ležel, viď? Pane bože, jak bych vyhrál v tom souboji. Pane bože! To je vážně blbé, to je blbé. To je dost blbý, hodně blbý. Jasnovědec, takže to nedám nikdy. To jsem předpověděl. Budou. To by mě nikdy nenapadlo jít. Tohle nedám. Ují, jo. Já jsem si rozflákal trošku, to bolí, babi. Tak. Promiňte lidi, že tak řvu. Abyste mě slyšeli, totiž lidi. Abyste mě slyšeli. Ono to zmizelo. Hej, kámo. Jsi mrtvej. Jo, jsi mrtvej. Pak budu dělat nějaký hejsty. Ale v tom díle už ne, teď to je jenom parkour. Hej kámo, neutíkej. Jsi sral. Ty jsi ale sral. Pojď. No, bojí. Spadni. Ridiculous. No. Všichni se bojí. Kolik je on level? 51, já 40. No. On se mě bojí, i když má třeba lepší strange. Ne, lidi. Já se pro této video s váma loučím. A zatím čau.